Krásný den. Jmenuji se Ivana Bystroňová a žiji 14 let v jižní Francii. Teď vám tady točím z mého místečka z vyhlídky. Přímo za mnou je moře a za tím mořem je Saint-Tropez. Stojím přímo naproti Saint-Tropez, tam v dálce, v tom zálivu, jak vidíte, tam je Saint-Tropez. A já jsem vás chtěla pozvat na retreat v jižní Francii. Podívejte, dneska je 27. ledna a jak je nádherně. Je nějakých 17-18 stupňů ve stínu, na sluníčku je hodně přes 20. A já vás chci pozvat na retreat v jižní Francii, kde si odpočinete, kde se odpoutáte od stresu, kde budete procházet trénink a coaching, abyste mohli začít na sobě pracovat, abyste se naučili na sobě pracovat, abyste se odpoutali od stresu, abyste si odpočinuli, abyste nabrali u moře, na sluníčku, tu životní energii, kterou potřebujeme ženy. Tento retreat bude 7denní a bude se konat v květnu. Mám 2 turnusy. A tady, zde, v tomto videu vás zvu na nádherný odpočinkový retreat, kde najdete sama sebe, kde si uvědomíte spoustu věcí, kde se naučíte na sobě pracovat, jak fyzicky, tak mentálně. Já vás moc zvu na tento retreat, protože vím už, 100% vím, že vám pomůže. Jelikož trénink, který trénuji online a vidím, jak to pomáhá ženám, a teď budete tady u moře, na sluníčku, budete odpočívat, nebudete chodit do práce a budete opravdu pracovat sami na sobě. Ta změna za těch 7 dní bude neskutečná, já se na to moc těším. A budu šťastná, když budu moct obohatit co nejvíce žen tímto úžasným coachingem a tréninkem, který mám pro vás připravený.